Hele, máme stát jednoduchý, chodíme Bčko, dokud tam neprohrajeme. Jak někdy tam prohrajeme, tak tam jdeme ještě jednou a pak jdeme Ačko. Toto vlevo odhevnu, takže když půjde, víš jo? Jo. Vlastně tam běž. Dobře. Poslední tady, schovej se. Je ve vodě. Hrajte čas. Sudy a voda. Aha, voda už asi mrtvá, okej, sorry. Už tam házej oheň. Já jsem se smál tomu útosilovou granátu. Ne, házej ho k cementu. Ty vole. Ale, to tady mám pohodel. Ty jsi tam něco šňupnul, ne? Na tom hajzlu Štěpáne, ne, ty vole. Mi to najelo, ty vole. Ty běhá, vole, to tady, vole, řeší jenom drž tak jako. Hůbu, já jsem tím dozadu, ty vole, tak. Ale ne, ty. Cementy. Je takhle. Já nemám peníze, máte peníze? Nemáte peníze. Mám to. Já bych si dal děkuju. Ještě někdo? Ne, všem jste ty mé peníze, já jsem byl chodit příbuznej, protože nezabijím lidi asi. Ne, jenom Štěpán zabijí lidi, v pohodě. Ty moje, jsi zjedný. Já mám jeden. Druhý Štěpán. Dorotil? A já se bráním, že mám jeden, že taky zabijím lidi. Ne, jeden je člověk, ne lidi. Ale měl jsem asistenci a to už se dá počítat jako... Ne, to není zabití, asistence není zabití, proto máš pokusat kolonce, vidíš to? Tam máš jako zabití, pak máš asistence, proto to znamená, že to jako není to samý. Možná by si přes den mohl pustit Českou televizi a podívat se na nějaký to vyučování, co ty na to? A teď se zahrajeme nějakou hru na procvičování. Přesně tak, možná by si to jako pomohlo, možná by si to vzít dovolenou. Nějaký základy češtiny prostě. Já se chci vzdělávat. A jako kdybych na to koukal přitom, tak mi to pomůže v té hře. Myslíš? No já myslím, že to pomůže v životě hlavně. Pochopíš, co je to zabíjet lidi. To nechci. Co to znamená zabíjet lidi? Já žiju zatím docela spokojeně s těma znalostma, co znám. To ty nežiješ, ty přežíváš, to je rozdíl. Hit it, Joe! Ne. Nahoru nevyběhli, ale... Ne. On se prostě out. Pomáhám. Myslím, že to je už. Tam je bomba. Mě došly náboje, ty vole, obíči. Party. Long. Party jeden. Ne, to je a je zase item někde. Víte, borci, říkal jsem si, že jsem fakt hustej. Kouknu, hetka, dám vždycky 4. Pohoda, říkal jsem si, že bych fakt vám mohl chyt. Mladý, víš, co mě potřebujem? Trpaslíka. Proč ne? Drž hubu. Hey, quit it. Napijím na krytí z mainu. Jde na auto pořád. Dobře. Jsem na podporu. Nice. Let's go. Už je koupil kalacha, ale... Ne, galil. A jsem se překlik, pan Dort. Chtěně. Pan Dort. To už těžko věří. Ale jo, tak mid. Ještě, že ho máš. Je slyšet? Konektor nevidím. Hezky. Jde na sajtu, na B. Mrtvej. Nice. Ty vole, prostě. Dobrý, je to týbová hra, tyhle. Můžu drop. Asi nemá kill. Já už ho měl rozdělanýho prostě a Pepa mi ho vyžral tím výtkem. Když možná by to dopadlo, byl rozdělaný ho měl, takže já jsem dostal asistenci, takže... tak moc můžu... Ne. Vlasy můžu dropnout. Vlasy si vezme to Avo? Pepo, hoď mi to tady. Pepa. Pepa si ho rovnou, já jsem... Hoď to Asimu rovnou.
Marnej. Ne, to já nevím, myslím si to Anku. Ty vole, tak teďka už nevím, co se děje. Pepo, vem si to, já jsem měl vzít to Avo a tu zbraň měl, prostě vlastně neměl prachy, to bylo celý. Ale prostě Láďa tu zbraň prostě, no já nevím, bylo to spíš zmatené. Pohodě, dobrý. Spodní kata? No a co? Ne. Jedno, třeba na midu má 20. Ne. Co to bylo? Já jsem se přepl, tyhle, do chatu a pak jsem dal escape, tyhle, a skočil mi to do midu.